Aero 50 HP byl vrcholem nabídky značky Aero v předválečných letech v Československu. Vyráběl se od roku 36 až do okupace. V čem já sedím je Roadster z roku 1938. Pohání ho dvoulitrový dvoudobý motor, čtyřválec. Byť ten model se označuje 50 HP, tak ve skutečnosti má pouze 48 koní. Ovšem na tu dobu to byl výkon velmi slušný. Píše se, že ta maximální rychlost byla někde 120-130 km hodině. To vozidlo, ve kterém sedím, je automobil, který se restauroval proto, aby jsme se s ním mohli zúčastnit akce 1000 mil československých v roce 2018. V rámci naší akce Made in Čekoslovákie se Národní technické muzeum tohoto projektu zúčastnilo, jelo několik posádek a kromě jiných taky tento automobil Aero 50.